Mám tady papír. Normální čistý papír a mám tady skleničky. 1 koruna. Tak. Normální kousek papíru vemu. Dám to kolem toho. A teď sledujte. Hop. Čaj, fuk. A je to. 1 koruna tady není. Vidíte? A vemu. Dám pryč. A 1 koruna tady je. Teď vysvětlení. Koukejte. Falešné dno. Mám tady falešné dno. Vidíte? 1 korunu. Potom vezmete nějaký kousek, dáte to na to a nic nevidíte.